Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska to bude docela speciální, protože není neděle, ale přesto jsem tady nejenom já Práža, ale je tady se mnou i Vilko. Ahoj. Nazdár. A dneska pojedeme Zlatý míč. Před nějakýma 20 minutama uh, jsme zjistili, že ho vyhrál Messi. Ronaldo byl třetí, Van Dijk druhý. No ale my si nebudeme rozebírat jenom první tři místa, i když to samozřejmě rozebereme taky, ale kompletně si projedeme všechny hráče, nebo ne všechny hráče, ale takový ty nejzajímavější hráče a najdem tam jako spoustu bullshitů, spoustu totálních úletů a takových paradoxů, jaký z našich videí už můžete znát, protože fotbal nikdy nemá smysl a stejně jako fotbal a FIFA nemá smysl, tak nemají smysl ani rozhodnutí v klubech, někdy trenéru a tentokrát ani lidí, kteří hlasovali o zlatým míči. A tím nemyslím vůbec vítězství Messiho, aby si to nikdo nebral špatně. S tím souhlasím, říkám předem, ale mluvím o jiných umístěních, který budou jako hodně crazy a tohle byl nepřipravený úvod, který jsem dal pán. Celkem <laughs> dobré. He. Takže či, čím začneme vůbec? Tak začneme tím Messi, že to vyhrál. Okay. Tak co, jak, jak, to vidíš ty? Za mě, za mě to není, není průser, ale nezlobil bych se, kdyby vyhrál Van Dijk, myslím si, že ať už by to, z mýho pohledu, ať už by to vyhrál Van Dijk nebo Messi, tak obě varianty jsou za mě úplně v pohodě a s oběma variantama souhlasím, takže to, že vyhrál Messi je za mě, je za mě OK. Ako podle mě to bylo iba o tom, či to vyhrá Messi alebo Van Dijk, jako vravíš. Já osobně jsem typoval, že to vyhrá Messi. A to len z hlediska toho, prostě, že má fakt vynikající rok, mal výborné statistiky, prostě je to král, neskutočný, má veľa asistou iba Lewandowski dal viacej gólov, ako on. Čiže práve proto som si myslel, že to vyhra Messi, lebo je ofenzívny hráč. Mm. Ak by mal horšiu sezónu, ak by bol někde na úrovni možno nejakých 30 gólov, nevyhral by La Ligu, tak poviem OK, nech to dajú fan ale tak som prostě typoval, že to vyhrá Messi. Stálo mm -hmm. Stalo sa, proste nikto nemôže povedať pol slova. OK, mohol to vyhrať Fandajk, opäť by ani fanúšikovia Messi ho nemohli povedať pol slova, fan bol výborný. Ale Messi ofenzívny hráč, prostě vždy to asi se to prikloní trošku tomu ofenzivnímu hráčovi. Za mňa zaslúženie, ako vravím. Či už Messi, alebo Van Dijk, to vyhráli, je to, je to OK. Hmm. Ale typoval som Messiho aj vo videu v sobotu, ktoré som robil. Povedal som, že vyhrá to Messi. Trafil som, čiže som rád. Messi je prostě neskutočný blázon. A 6 zlatých lopt, tak to je průse. Je to neuvěřitelný. Messi, Messi, je naprosto neuvěřitelný. A to, že dal letos prostě 41 gólů, 17 asistencí, nikdo neměl víc uh, v vozovkách kanadských bodů a i ty výkony prostě Messi, Messi je prostě bůh Messi je frajer a a ti jaký chce tak jako fotbalista je prostě úžasný a já osobně bych, jak jsem říkal už na začátku stejně jak si říkal ty, neměl bych problém s tím, kdyby to vyhrál Van Dijk vůbec žádný, a myslím si, že on si to taky dost zasloužil ale dejme tomu 51% Messi, 49% Van Dijk asi tak, to se zhodněme. Takže za mě asi Messi, Messi zaslouženě. A přejdeme rovnou na třetího Ronalda? Mm, můžeme, klidně. Okay. To, zač, to začínáme asi s Disamu, ne? Ty pičo! Prostě, ten úvod byl taky, že fajn, ale potom asi teraz budu jíba Okay. Takže můžeme začát. To, že Ronaldo na třetím místě, zahráč mi, mi jako Mane, Salah, Bape, Alisson, Lewandowski, Sterling, idem prostě, prostě podle umístění mm -hmm. je totální prejeb, bez Pardonu je to, to je v píči. Hele, jediný důvod, proč jsme si třetí, jo, teda, sorry, Ronaldo třetí, je jméno. A já mám hrozně moc rád Ronaldo. vím, že se zase vyskytne spoustu, komentářů, o, Messimu, ty jo, fandíš si mu, ty máš rád Barcelonu, nemáš rád Juventus, Real, Kámo, nesnášíš Ronaldo. Každý má Ronaldo. rád, prostě, mě my Ronaldo milujeme. No prostě. jasný, prostě oba dva jsme na Ronaldovi vyrostli. To je jenom pro prostě. úvod toho, než se dostanu k tomu, co chci říct. Ale... Kvůli Ronaldovi jsme cestovali 15 hodin prostě v Baltozevu. jo, jo, jo. <laughs> prostě, jo. Ale, ale prostě, i Ronaldo, A, jako Ronaldo je král nic, neskutečný. nic, tady prostě to není, není o tom, že Messi, Messi, by měl být lepší, máme radši Messiho a tak dále. Ale tenhle rok byl prostě Messiho, decit, a Ronaldo na ní ani zdaleka neměl, a to jakože absolutně vůbec. Ono, i pokud se podíváme prostě na góly, on měl 19 gólů, 19 gólů v kalendářním roce 2019, prostě za ten rok, za který se dává Liga mistrů, ne, není tam započítaná teda reprezentace, ale v klubo, za klub měl 19 gólů a to je prostě totální průser. K tomu měl tuším 6 asistencí, ale jakoby 19 gólů je prostě úplný úlet. Kamo, vem si, já ti přečtu, jaký hráči dali víc gólů než Ronaldo, jo? Já <laughs> to akorát odpadneš. Uh, z útočního Wolfsburgu Weghorst. Ty vole, napište mi teďka do komentáře, kdo ho zná. Já, já ho znám jenom z jednoho jediného důvodu, protože jsem dělal video, ve kterém už jsem se mu zmiňoval, a on dává dost gólů v Bundeslize. Jo, ale pro lidi, kteří podle mě Bundesligu jako nesledují pravidelně, což já třeba nesleduju, tak tohle týpka dost možná, tyho bych se nedíval ani, kdyby třetina lidí, co budou sledovat tohle video, slyšeli tohle jméno úplně poprvé. Možná z nějakých FIFA kartiček. No, je no jako, jasně. Jakože Team of the Week za to, že dává góly, alebo něco taky, ale jo, jo. to je asi tak všechno. A uh, Další, Raoul Jiménez. Jo, takže jestli si někdo řekl, jo, je to německá liga, je to Wolfsburg a tak dále, tak no, to, to je premier league, prostě league, ty vole no. Premier League, Raúl Jiménez, Wolves, to je prostě průměrný klub v Premier League. Dobře, je to top, top ten, prostě první desítka, ale <laughs> Premier League, jo, Premier League, tým, který bojuje o nějaký sedmý až desátý místo. Prostě Raul Jiménez má víc gólů než Ronaldo, ty vole. Další hráč, Angel Di Maria, ty vole, u toho už podle mě... Když se ptáš sto lidí, tak podle mě nikdo, ale ani jeden jediný člověk ti neřekne, že Dimária bude mít lepší statistiky. Věc no, Ronaldo. no. To je úlet prostě. Kamo. nikdo, nikdo ti to neřekne. Ty ten týpek ani normálně nehraje v základu Paříže. On, on, hrál jenom kvůli tomu, že byl zraněný celou sezonu buď Neymar nebo Mbappé. A on potom nahrál hodně zápasů, protože většině byl aspoň jeden z nich zraněný, většinou teda Neymar. Určitě. Jo, takže on nahrál prakticky jenom kvůli tomu ve 2019 a prostě má víc gólů jak Ronaldo další hráč Ben Jeder. Jo, to je ten typ, který, sen, který hraje teďka v Monaku. A v Sevi no, Monarku. v Sevi. A, a, myslím, že v Sevi se mu na, na konci angažmá už ani úplně moc nedařilo, tak šel do Monaka. Ale to bych teďka kecal, jsem si 100% jistý, proto jsem to chtěl říct a pak jsem to neřekl. A teďka jsem to stejně řekl. <laughs> Každopádně. <laughs> ale Benny nedává dost golů. No, jako dává, dává. Já si pamatuju, že jednu chvíli ho chtěl i United, ale myslím, že angažmá na konci Sevi neměl dobrý. Ale to je jedno. I kdyby měl to, to je jedno, ta, to, je, jedno. je, prostě jenom random shit podstatný je, že prostě teďka hraje v Monaku a je to Ben Jeder, ty vole. <laughs> jo, to je... Ale prostě víš, jo. Weghorst, Jimenez, Dimaria, Ben Jeder. A těch hráčů jako je několik. Ronaldo je co se týče střelených gólů a to se bavíme jenom o top 5 světových ligách až na 24. místě. Jo, a to... Kdo, kdo... ty, ty nebo Sako jste mě v rozkecánu říkali, že je to velký tvrzení, když jsem ro... řekl, že Ronaldo nemá co dělat v top 10. Mm, já jsem prostě povedal, že tak na, někdy na průlomě, nebo nějako, tak to jsem aha, dával, aha. Myslím. Jo, je to, je to Je to možný, No každopádně, já už, a to jsem ani neměl ty statistiky, to jsem fakt dával jenom vyžezlali. No, a tak když vidím ty čísla, tak to je úplně jako, že to je prostě úlet. Je 24. v golech, a pokud, pokud dáme góly a asistence, tak je až 31. v Evropě. A to pořád bereme jenom top 5 světové ligy. Jo, žádný Mexiko, žádný MLS. A já bych som len tak, já by som len tak doplnil, mm -hmm. že prostě, OK, někdo si povie, o, oni rěší iba góly, bla, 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 bla. Na druhou stranu, on je reálně třetí a za ním jsou hráči, kteří reálně ani nemají být produktivní, ale boli jakože z hlediska lepší. Mm -hmm. Ber si taky Alison, OK, je brankář, čiže jeho nemůžeme porovnávat s Ronaldom na základě statistik, uh -huh. ale prostě Alison bol a když dáme nejakou, na nějakou jednu úroveň, ok, iné posty, Aha. tak prostě Alisson bol lepší futbalista ako Ronaldo v roku 2019. 100%. Čiže to nehovoríme, že len Ronaldo je 30, 31. v štatistikách, ale prostě tam sú ještě hráči, by tam mali byť kvázi pred ním, ako tajme tomu trend Alexander Arnold. Robertson. Robertson, ok, oni prostě nedajú, ani ty góly nedávajú, ale ještě oni by mali být prostě před no, Ronaldo. Jasně. Lebo a když dáme na jednu úroveň, prostě nějak to zosumarizujeme, urobíme nějaký overall ranking, tak prostě aj oni jsou před Ronaldo. Hmm. OK, nedávají goly, ale oni z pozicie bekou ty goly ani dávají, půjde Přesně módlu. tak a podle čeho chceš hlavně hodnotit Ronalda? Ronaldo není De Bruyne. Přesně, on, utočný, on není. on je přesně, on je... Ronalda prostě... Dobře, když se bavíme o jo, teďka, dejme tomu, i kdyby to byl Kevin třeba, jo, ten, nechci říkat, že měl nějak skvělou sezonu, protože byl dost zraněný, i když letos je zase fantastický. No, ale, ale letos je fantastický, ale dejme tomu, když odhlídneme od výkonu, tak dejme tomu hráč typu Kevin, můžete si tam dosadit, koho chcete, tak to je hráč, který nemusí mít tak brutální statistiky a stejně může být pro svůj ten extrémně důležitý, ale Ronaldo reálně tam je od toho, aby dával góly. On Ronald, Ronaldo v, jasně, on je dobrý i v mezihře, v Juventusu šel dost nahoru v té mezihře a další věc má úplně jinou pozici, která mu úplně nevyhovuje, k čemu se ještě dostanu trošku, ale hlavně Ronaldo je tam prostě od toho primárně, aby dával góly, to, to, je, to je, prostě fakt a v momentě, kdy je, je není ani v první dvacítce ty vole, tak to je prostě šílený, to je, to je, to je, prostě jako úlet. Na Ronalda před, především. No. A reálně je třetí. Třetí v zlaté lopě. no lebo je to Ronaldo. je to Ronaldo. Hmm. To je prejeb prostě. To je, to je hrozné. Je to úlet, no. A, hej, ale to je přesně to, co jsem říkal v neděli. Víš v rozkecánu, že on tam bude jenom za to jméno. A já si myslím... Já jsem typoval, že, to, že bude prostě pjatý, že hmm. prostě, když dokázali dať Messiho na pjaté město, Alebo Kolke, nevím přesně, minulého děku, tak hovorím, co daju u Ronalda. Prostě normální člověk ho nemůže na třetí místě. No jasný, ale je to, je, to je to, je to, to o čem píč. jsem mluvil. Prostě mě to nikdy v komentářích uh, disoval, že, že Messi, já, protože já jsem tam v tom rozkecánu řekl, že Ronaldo má větší jméno, jak Messi. A to... to Značku, prostě CSM, Tak je, já, jsem, já jsem to potom doplnil marketingově. No jasné, prostě. jasné, jasné, určitě. A to není můj názor, to je prostě fakt. Jo, to je fakt, Ronaldo má prostě marketingové mnohem větší a silnější jméno než Messi. A... A... I... Lebo prostě Ronaldo, on prostě vystupuje jako model. Uh -huh. Víš, uh -huh. jako prostě pičoviny, stará se o no, seba. Víš, také ty no, metrosexuálné věci, alebo aké... čiže aj to prostě, on uh -huh. prostě. Stará se o sociální Ronaldo sítě. Je. To je další věc a prostě on může jist klidně modné prehliadky do piče. Hmm, hmm. A hoci čo, prostě Ronaldo je všeobecně známý pojem prostě. Hmm. Všetci prostě Ronaldo, Ronaldo, ženy, jdou po Ronaldovi, všetky. Hmm. Prostě hmm. jeho pozná celý svět. A Messi ho pozná celý svět, ale na ně už tak lidi nepozerají jako na nějakou... Hmm, Nechcem říct, že superstar, lebo na ně všichni pozerají jako superstar, ale prostě marketingovo Ronaldo, Messi je něco úplně jiného. Já ja bych to přirovnal k tomu, že Ronaldo je víc řešený než Messi. No, Takhle tak, bych to asi nějak... Lebo je aj, lebo aj kontroverzí. Tak, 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 Já ja jsem nejlepší na světě, blá, bla bla. blá, A už to, už se to nabaluje. Mm -hmm. prostě. To máš to jisté jako so Zlatanem. Prostě. Mm -hmm. Určitě. Zlatan je výborný futbalista. Pro mě osobně jeden z nejlepších na světě. A keď když reálně on má větší meno, ako výkony. Mm -hmm. Lebo on se dá aj na takých tých výrokoch, prehláseniach, všelijakých jakých tých kung fu kikoch, taekwondo a tak. A prostě reálně Zlatan má větší meno ako je reálný hráč a to, to je jisté. Teraz aj v tomto roku i Ronaldo v tomto roku. V tomhle Určitě. roku jo, ale ale z dlouhodobého hlediska Ja, Jasně, že nie, no. je prostě. A, já, já vím, že já vím, jak to myslíš, ale jenom to doplním pro lidi, kdyby náhodou někdo chtěl říct, že kritizujeme no Ronalda víš za to, že dlouhodobě nehraje, nehraje dobře a tak dále, to samozřejmě neříkáme. My se bavíme čistě o roku 2019. Za všechny předchozí roky byl Ronaldo jako fantastický a naprosto si zasloužil všech pět zlatých míčů. Nebo minimálně. Z ale to pohledu. je prostě nějaká taková robota, kterou robíme něco objektivně to zhodnotit mm -hmm. a prostě máme Ronalda rádi, ale objektivně nemal tam být a tím prostě. Tak. Končí asi. Jenom já bych tomu doplnil na závěr, na závěr k Ronaldovi, protože ve videu ještě budeme pokračovat. Ale na závěr Ronaldo Ronaldovi jenom jednu věc. Hodně trpí tím, že hraje v Juventusu. Fakt jo a já věřím tomu, že kdyby byl v jiném týmu, který je líp poskládaný a je tvořený okolo něj, tak patří k top třem nejlepším střelcům na světě. Já jsem o tom, nebo letos, v, let, v tom roce 2019, já jsem o tom jakože 100% přesvědčený. Tam to není o tom, že by Ronaldo Nějak byl, byl horší nebo byl starší a tak dále. Jasně, ono přirozeně se nabízí, dává mít gólu, je starší a tak dále, ale z mýho pohledu je to prostě nastavený tím Juventusem. My jsme už několikrát kritizovali Juventus. V první řadě Ronaldo nehraje na svém postu. Hraje na levém křídle, prostě už nemá co dělat na levém křídle. On je momentálně dneska už útočník a další věc je, v útoku tam hraje s iguanem, jo. To není zrovna fotbalista, který ti vytvoří nějak extra příležitostí Když tam aspoň hraje s Dybalou, tak dobrý, ale furt on by měl být tou tím hlavním týpkem, který bude dávat prostě góly a okolo ní budou kreativní hráči, ale v Juventusu ty hráči nejsou, tam hraje v záloze Kedira, Emre a jediný kreativní je tam Pjanic. Jo, a to, a to, jsou, to jsou právě problémy. Jo. Prostě na, na pravém beku byl Milojiro Kancelo, Cancelo, letos tam hraje ty vole Danilo a Dešilio. Jo, a to jsou jenom takové malé střípky, které Ronaldovi hodně z toho usekávají. A já, já si nemyslím, že by rok 2020 měl být nějak extra jiný, pokud se Juventus uh, brutálně nezmění tak já nevěřím tomu, že rok 2020 bude pro Ronaldo nějaký jiný než 2019. Každopádně asi bychom to uzavřel, že uh, OK, pozícia a všetky ty věci okolo Juventusu, prostě Ronaldovi nesedí, ale za toho bychom asi nemohli nějak obhajovat. Jako víš, OK, obhajíme, že nedává toko gól, lebo, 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 ale prostě Zhodneme se, že prostě to třetí místo je absolutní bullshit a sú důvody, aké chcú. prostě nemá tam čo robiť. a žádnými výhovorkami ani obkecávačkami prostě to třetí město neobhájí. Určitě, určitě, s tím naprosto souhlasím, po to bych se podepsal, ale jenom vysvětlu, proč tomu tak bylo. To, nic, to nic, jasné, to nic nemění na tom, že top 3 je absolutní úlet, říkal jsem už v neděli, že on nemá co dělat v top 10 za výkony v letošním roce. To už, jsem, to už jsem říkal jakoby v neděli a zároveň jsem tam i řekl, že bude v top 3 kvůli jménu. A, a to na tom se jako nic ne, nic nemění, jenom jsem k tomu chtěl dodat, protože ne každý si to dokáže takovým způsobem představit. Víš, některý zase budou říkat Ronaldo, Traget a tak dále, bla, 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 tak jsem to chtěl uvíct trošku na pravou míru i pro lidi, který třeba do toho tolik nevidí tak aby jsme jim dali i tu druhou stránku, že proč Ronaldo najednou z ničeho nic šel minimálně co se týče statistik hodně dolů. Jo, ok. Pojďme asi na to čtvrté město. Je tam Sadio Mane. Já jsem ho pravdě dával na to čtvrté město. Za mě je to čtvrté město absolutně zasloužené, férové. Já bych si na třetí město zvolil někoho jiného. Můžeme na závěr udělat nějaký náš rebríček to peťky. A, čiže za mě Mane je čtvrtý, Akože jednoznačně, dokonce před Salahom, zasluženě vyhráli Ligu, vyhrá Ligu Maestro v Ligě byl těsně druhý opět teda stihne Liverpool čtvrté město za mě je úplně férové pravdivé, vystihuje to všetko Mane, super Souhlasím s tím, že Mané by měl být čtvrtý ale dal bych před něj, no já nevím já bych Maneho měl buď na čtvrtém nebo na pátém místě, jsem takový jako na váškách. Já na čtvrtom ale 100% bych měl jako nad, před ním, to znamená na třetím místě ještě jednoho hráče. Já těž. Koho bys měl na třetím? Levandovského, já jsem to vravěl. Já, já, videu. právě, já právě taky, ale co přemýšlím, tak na čtvrtém si nejsem jistý, jestli Alison nebo Mané. Já, jsem ma já mám Alisson na peťku. Mm, mm, mm. pádem jsem už vlastně prezal svou peťku. No, Messi, taky, Van Mané, Alison. To je moja peťka. A já bych to měl možná trošku jinak. Já bych měl Messi, Van Dijk, Lewandowski, Alisson. A pátý asi Mané. Čiže vlastně bych si přehodil prehodil Alisona z jako, s jako určitě bych, nebo pravdě, jo, dal bych to Alisona před Maného, ale zároveň... <laughs> Nad tím rozmýšleš mm, tak je tam ještě Mbappé. Já bych to Ale asi... asi, Ne, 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 taky. Ta zima už prostě, zima už je mimo. že vyhrálo prostě ligu. Jo. Myslím, že pohl vlastně nevyhráli ani. Oh, oh, oh. V Ligemajsou to byl Priestrel, reprezentace sa nehrála a tak dále. Ale jo, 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 jo. Já máš pravdu. Já jsem spíš tam chtěl někoho změnit, aby jsme to neměli úplně stejný, ale ono je to dost těžký. Ale zase, když se potom na celkové no, sálech před Mbappem, na to finální pořadí to je, OK, Salah, ať trofej, to nee, získal. Ne, Salah, ne, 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 Sal Salah je taky hodně nastřelený, ten tam je taky dost kvůli víš, takový ten egyptský hype. No jasné, před Pre, dvou roků. No, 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 Ale on tam je za tu ligu majestru asi, to se, to zhodněme. OK, OK. Ale oko, u mě by, u mě by nebyl ani šestý, u mě by byl šestý právě Mbappé. Mhm, mm A potom by byl Salah. Asi, na sedmém místě. Hmm. Možno ještě je Sterling pred něho. Asi ještě je Sterling pred neho. No a nad ním jsem taky ještě přemýšlel, no ale tak to už je za to. A... To už as... ne, nemusíme jít úplne úplně 8, 9, 10 Právě, dvíčky. právě, právě no. Ta prvá peťka, sa zhodneme, že mali tam být prostě Messi, Van Dijk, Leva, Mane, Alison, Maného za Alissonem jsme prehodili, ale to sú iba detaily. Ale táto peťka byla jednoznačně nejlepší. Hele, jenom, jenom doplním, jo. Uh, jak jsi se bavil o Salahovi? Jo. Tak on dal ve vyřazovací části jenom dva góly, jo? V lize mistrů jenom. Jenom hmm. o tom. Víš, jakože jasně Liverpool tu ligu mistrů vyhrál, ale jediný gól, který dával, tak byl proti Portu. Výhra 4-1 no. venku, kde no. to nic neřešilo. A potom teda dával ve finále jeden, no. OK, tak, tak ještě za Sterlingu. No, za, mě jako určitě, za mě právě Mané to tahal mnohem víc než Salah, no. Určitě, proto jsem ho dával vlastně na, na Jo, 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 ale že, ten, že toho Salaha bych tam úplně taky necpal, no. Já bych možná. No, na, na, konci videa dáme top desítku, si myslím, že bychom mohli dát top desítku. Uh -huh, tak to si musím jako Já taky, já, já, já jí nemám se tím připravenou, ale myslím si, že top pětka je dost málo, protože mi tam právě chybí jako hráči jako Mbappé, Sterling a tak, ale... Uh -huh. Takže tak. No. Uh... Jdeme jako komentovat nějaké další příčky, vlastně 7, 8, 9, 10 ještě zajímavé. Já si myslím, že do osmičky to není nějak zajímavý. My můžeme přečíst to oficiální pořadí, já ho, můžeš ho přečíst klidně. Mm, Jdem o ty teda peťky, hej? No. Peťka byl Salah, šestka Mbappé, sedmička Alison, osmička Lewandowski, 9. Bernardo Silva, 10 Mahrez. No, Můžeme se tady zastavit, asi nemusíš chodit ani dál, protože to jsou asi ty hlavní jména, které chcem řešit. Uh, asi ano, 12. Sterling, toho bychom ještě vyzdvihol a 19. Alexander Arnold. Leopr to jsou pro mě jména, které možno by bychom mohli vzpomenout. V porovnání s tím Mahrezem. Jo, a já bych chtěl vzpomenout ještě Benzemu, ale v trošku v jiném porovnání. Ale chci jenom, že se k němu chci taky dostat. Aha, tu je vlastně dole, já jsem to tam No, on je 20... až 26, 26. Víš? 26. skončil Benzema, a 28. Jo, ale ty se ale ty jsem tam napsal, víš, jenom tak, jakože. Jo, jo protože jo, jo, jo. chci. Jako Felix ani nemusím. To je jenom, že, že chci říct, že on je tam kvůli hypeu, Felix, jo. 28. Jo, jo. Ale Benzemu toho chci určitě zmínit protože toho jsem zmiňoval několikrát, ale dostaneme se k němu až po té trojici 9, 10, 12. Dobre, čiže začali jsme tým Salahom, povedali jsme, je to trochu priestrel, možno nějaké 8. miesto by bylo asi fajn, vzhledem na tu Ligu majstrov. 6. Mm -hmm. BAPE, za mňa úplně korektné. Prostě hlavně ta jára byla vynikajúca. Mm -hmm. Čo týka individuálnych štatistik, to prostě bolo. bychom vyše 30 golov v Ligu 1, mm -hmm. to byl to brutál. v 20. rokoch klobuk dole. 7. Alison, Měl být víš. Určitě mal být víc. Lewandowski to, <laughs> kámo, to, to, je, to je v píči prostě. Kámože, no. Kámo, že který dal, počúvajte dobré, vo všetkých súťažiach 45 gólov a 10 asistencí. Unreal, ty vole. Keď si to porovnáme s Ronaldom, který dal, nedal 19 plus 6, lebo on dal v repre, čiže ty gólov je viac, A to je jedno, ale, ale Lewandowski dal... taky dal v repre, že jo? Tak, přesně. čiže prostě Lewandowski dal najviac gólov spomedzi všetkých hráčov 105 lík za kalendárny rok. A má, proste, a on dal... má víc než dvojnásobe hmm. než Ronaldo. Asi tak. A prostě Messi má o 4 góly menej ako Lewandowski. Lewandowski dal najviac gólov. Najviac gólov. Vyhral nemecké double. Má 10 asistencií a, on je 8. a zároveň bych k tomu ještě přidal, že to v žádném případě není Bayern, který by drtil Premier League, který by byl suverénně nejlepší. Bundesliga. Oh, sorry, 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 který by drtil Bundesligu, který by byl suverénně nejlepší. A, ale naopak, Lewandowski je ten, který táhne Bayern v Bundeslize a nejen v Bundeslize, ale on prostě on sám táhne Bayern, protože Bayern momentálně dobře, teďka mají novýho trenéra a ty výsledky jsou lepší, ale pokud se bavíme za rok 2019 nebo za kalendářní rok, tak to ani zdaleka není nic úžasného. Oni sice vyhráli titul, ale to bylo z velké části taky díky Levandovskému, protože on těch gólů sypen neskutečným způsobem a právě on je spíš tahá, než že by on nějak těžil z dobrý hry celého týmu. A sype ty góly prostě, on ich sypal i na prostě. Ok, teraz je taký high, lebo těch gól fakt ještě veľa, hmm. ale to neznamená, že on na jar tie goly góly nedával. On dával góly i na hmm. jar. Čiže nebavme se o Lewandowsku, iba jako hráčových, ktorý... Někdo mi písal prostě na Instagrame, že no, vek dáva dává góly, iba teraz, jakože na jeseň. To je blbost, Lewandowski dával góly i na jar. No Prostě, lebo on má 45 gólov. 45 gólov, Messi má 41 prostě to je do neskutočné a on je reálně za Ronaldom, za Manem, za Salahom, za Mbappem, za Alissonom A jednu priečku pred Bernardom Silvaom, pred a dva, a, a dva priečky pred Mahrezom. To je piči, to je piči toto. No toto je zlatá Ja nevím to ju robí, ale nech se na to vyjebe. Kámo, toto je Takže úplně... Jako Levandovský být 8 osmi prostě nemůže, ani keby čo... Ale, ale víš co? <laughs> víš, teď jakože Levandovský 8, OK. A teďka, kámo, toto mě, tohle mě třeba rozjebalo možná ze všeho úplně nejvíc jakože... Měl mě Ronaldo, mě Ronaldo. Hele, tak, u, ale víš co, u Ronalda jsem to jako čekal, já už jsem to prostě... No, ok, ok. Víš, jakože okay. v neděli já už jsem prostě říkal, že já už jsem říkal, že Ronaldo v té top 3 prostě bude. Já jsem dokonce typoval, že by klidně mohl být i výš kvůli tomu jménu. Ale tohle mě, reálně, když jsem tohle viděl, jak jsem koukal na tuto, na to finální pořadí, tak tohle mě totálně rozběhlo. Kamo, já jsem třeba absolutně nechápal, jak se tohle mohlo stát. Jakým A ty způsobem? si to vlastně neviděl, aby jsem ti to až ne, postel, ne, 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 já jsem ne, to já neviděl. Jasn... Já, já na to nekoukal. A já jsem mě to vlastně lidi písal, já si hovorím, to je. Já jenom jsem viděl, jak mi pípali zprávy na Instagramu, jenomže já mám takové to, že přišla ti zpráva, ale neukazuje se mi jaká a, já jo, jo. jsem to nečekoval, protože já jsem koukal jsem na rozhovor Rytmus, Ego, dávali rozhovor o kontrafaktu, ne, co bude na Albu a tak, tak říkám, pustím mm. si rozhovor, než, než to skončí a než začneme nahrávat. Mm. Takže vůbec jsem nevěděl nic, já jsem viděl jenom do toho 11. místa, jsem to viděl, protože jsem měl zapnutý tady, tuším, že to byl, a co to bylo, a už to tady nemám zaplý, ale bylo to nějaký, něco live, myslím, že to byl, Eurosport, nebo něco takového, ale víš, to byly takový ty psaný, kde, kde tam dávali informace. Jo, textový prenos. No, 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 taky, no. A, a, takže jsem viděl jakož do 11. místa, ale tu top, top desítku už tam pak nedávali. Tu jsme vlastně poslal, poslal, až odkaz na to a já jenom koukám, že OK. St říkám si Sterling, ty vole 12. místo, říkám... Kámo, ty Sterling, to je docela úlet, ne? Víš, jakože... Takže prostě prost... pověz mi, Možná lepších futbalistů, jako no. on, oni tam našli 11. No, to je šílený, že jo. Já jsem já se si reálně říkal, ty, kurva, kdo tam, ty, koho tam můžou dát, když tam není Sterling, kámo. Koho? Neží. Já úplně říkám, koho. A kámo, ale počkej, toto je úplně, hej, kdyby tady byla kamera, tak to je úplně, jakože, už začnou mými, protože, hej, kámo, úplně si říkám, ty vole, no tak ho tam daj. A pak, desáté místo, Mares. <laughs> kámo, podle mě nechcem být, jakože, zlý ale 11. miesto Franky De Jong, prostě pred Sterlingom, ty je tiež prostě priesaný. Ale OK, A... ale De Jong je prostě tiež nahajpovaný, prostě blondiák, ale... ktorý prestúpil do Barcelony, hrali dobre za Ajax. Ale prostě pred Sterlingom je těž prostě průser. Hele, je to průser, ale to nevidím zase jak, jako až tak obrovský problém, protože De Jong podle mě hrál skvěle v Ajaxu a hraje výborně ako fakt že, i v Barceloně. A, a hraje fakt výborně. Ako hraje, ale to, že je pred Ne, dobře, jo, jo, je to průser, je to průser. Ale jakože Mahrez je no, úplně, jasný, prostě, kám, to je na, na prostě. Mahrez je úplně uledy, ten týpek je náhradník, ten týpek nehraje v základní sestavě, on střídá. Dobře, vyhrál africký pohár národů, ale to je... To, ne, to je prostě jediná věc, Díky který je, má v uvozovkách navrh na, na Sterlingem. Ale hoši, neříkej, neříkejte mi ty vole, že když dá kurva někdo 8 gólů a někdo 28, že to není rozdíl, když hrajou kurva na stejný pozici ty vole. Však Marias má 8 gólů, 11 asistencí za kalendářní rok 2019. Sterling 28, to znamená 2,8. <laughs> Jakože dvojciferný číslo a k tomu 12 asistencí. Takže i těch asistencí. A výkony, mám... výkony diametrálně. No, aby to nebylo jenom statistika prostě diametrálně. Hele, hele, takhle ti to řeknu. S, výkony, sta, prostě. Statistiky tě můžou mást, pokud má jeden hráč 15 gólů a druhý 20. No, to tě jasné. může mást a potom můžou rozhodovat výkony. Ale v momentě, kdy má jeden kolik, Čtyřikrát víc gólů skoro, tak tam tě může mást, co chce. To je úplně jedno, co tě máte. Tady prostě jedna věc je, že Sterling i hraje líp, jo. Ale, ale, je ale, jenom chci k tomu doplnit, že ty statistiky mají svůj smysl a v momentě, kdy hrajou na naprosto stejné pozici, v jednom stejným týmu a jeden má 8 gólů a druhý 28, tak to asi není náhoda. A jeden robí náhradník a druhý je jasný základ. No jasně, druhý je jeden z nejdůležitějších hráčů. <laughs> že? Takže, takže, tohle, to, to tohle je úplně kámo úplný úlet. A to, že je i Bernardo Silva před ním. To je jako by takhle. To, že je Bernardo Silva před Márezem, s tím souhlasím. Bernardo je prostě lepší. Jednak jo, o něco. A Bernardo byl prostě byl výborný. On taky statistiky nemal, jakože kvázi nad, nadupané, hmm. ale on byl vlastně i v letě se hovorilo, že byť mohl dostat jakože nejlepšího hráča Premier League za celou sezónu. Hmm. Lebo... Hmm. On byl fakt výborný. Já skvěle, no. A my, ale prostě nikdy nemůže být před Sterlingem. Nikdy. Maria. Maria. Takhle, uh, Bernardo má zase o, ně, o trošku lepší statistiky než Mares, má 11 plus 10, ale to není jako nic extra. Je to dobrý, ale není to nic extra. Ale nebo takhle, abych to upravil. Ono 8-1, 8 gólů 11, 11 asistencí u Mareze taky není jako špatný, ale nemůžeš ho srovnávat no, se Sterlingem, který prostě 28 dva, gólů. A reálně, uh, Sterling patřil, jakoby. O, on mimochodem má víc golu, jak Mané, jo a víc asistencí než Mané. Skoro dvojnásobně. Ale, ok, ale Primanem rozhodl to, že no, jasně, Vyhrá, prostě... já vím. a ty výkony, a ty výkony. Ka hlavně, brutální. dobrý, ale oproti Sterlingovi neměl nějak extra lepší výkony. No jasné, prostě keď se bavíš o dvou nejlepších ľavých krídlach v současnosti, tak buď si bereš Maného alebo Sterlinga. Určitě. Je to také 51 ku 49. No. Já osobně sám nevím, koho by jsem tam já dal. Já osobně bych bral radši Sterlinga, ale za kalendářní rok 2019 bych tam dal Maného já vážně, nevím, hmm. bych se musel trochu podumat, že koho bych tam dal, lebo za mě jsou Mane so Sterlingom nejlepší. Jako na za, za kalendářní rok 2019 bych tam dal Maného jenom kvůli tomu, že vyhráli Ligu mistrů. Jinak byl Sterling lepší, takhle to řeknu. Jo, takže, ale, ale, to je jedno. Prostě nechci ani tady se dostávat do toho, že Mané Sterling, protože to už je fakt dost jako těsný. A ta, těsné, to je mega těsně těsně těsný. Tak, a tam už to může kdokoliv rozhodnout, jak chce. To je fakt jako těsný. Ale prostě, kdyby si, ty si bereš Sterlinga, já si vyberu Maného a prostě nikdo, ty nemůžeš zapadat pol slova, já nemůžu podat pol slova. tak. Prostě to už jsou jen desatinky, desatinky kvázi percent, hmm. které rozhodují. Možná nějaká sympatia osobná. Tak, je to, mož, je to možný. Ale i když já mám rád zrovna oba, ale, ale OK, může být. No, ale každopádně, jako by ten Marek s Bernardem Silvo, to je úlet. To je jako To je absolutně. <laughs> to, chámo, tam. Víš, to je takové, jako kdyby jsi řekl, že um, Koubek je lepší než Petr Čech. Historicky. No. No. To je podle mě. To... Ví, víš, jako že úplně přirovnání nebo... nebo že. No nevím, nebudu teď už dávat žádné přirovnání. No, <laughs> Máme s českým, s českým futbolu. No právě. Ale, ale prostě víš, že to, to, to bylo první, co mi napadlo, ale prostě tohle je úplný úlet tohle nedává absolutně žádný smysl. Te, nebo víš, dám ti přirovnání. To je, kdybys někomu uh, dal litr, jo, on ti vrátil zpátky kilo, a jeho, jeho by ocenili za to, že dává peníze lidem. více, jak ty. Hmm. <laughs> Víš, že, no, že toto je prostě úplně, že úplně postavené na hlavu. Já se na tom jakoby bavím, ale no, to prdel, ty vole, ale je to tak debilní, že až je to vtipný, no. Takže asi tak. Já, ne, já nevím, jestli něco z těch dalších men chcem nějak, já jediný chci zmínit je Benzema, ale jestli chceš ještě něco ty, já jsem teďka kecal dost, tak klidně můžeš. Uh, za mě prostě je úplný priestrel Alexander Arnold, 19. místo. Mm -hmm. Prostě je smutné, že nejlepší pravý back na světě a celého kalendárního roka je na 19. místě. Prostě on dal nejvíc asistov v Premier League, klíčový hráč Liverpoolu za cestou na Ligě majstrov a on je 19. a je za mi jako Griezmann, Delikt, OK, Delikt byl nahypovaný riadně, zimu mal katastrofálnu podle mě. Mm -hmm. Může na něj pozerať OK, talent, bla bla bla, ale tu nemáš žiadny vek, tu je prostě poragej nejlepšího futbalistu, čiže prostě tam vek nemůžeme brať ako nejaký faktor umiestnenia vyššie, absolutně, Takže delikt pred Alexandrem Arnoldom nikdy v živote za mňa. Mm. A je dosť smutné, že, že, je až 19. To je podľa mňa řádný prestrel, pretože on musí byť kurva vysoký. To je ono, stopro. Prostě, keď si obereš overal hráč Arnolda, over, nejakým overalom ratingom, dáš mu prostě 88, mm. tak prostě on kurva musí byť za mě asi v první desítce. K tomu se dostaneme, na konci dáme tu svůj desítku. V mojí by pravdě, po, v mojí na 99%, nebo určitě tam bude, ale... V nějaké deviaté no. místo je za mě úplně v Chile prostě. Určitě. Máš tam ještě někoho, chci zmínit? Mm, asi, asi nie, zvyšek by taky jakože... Už bychom se v tom asi veli museli hrábat, okay. či bylo lepší Aguero nebo Firmino a takéto věci, to už to už asi nemusíme říct, okay. no, to už asi okay. není ani tak zajímavé No ty po toho Benzemu ty jsi tam něco chtěl povedat prostě, nebo byl to král tu no, sezónu? No takhle, já totiž, Benzema je pravidelně v pořadí zlatého míče. Jakože fakt, kdybychom se podívali podle mě na posledních ty, jo, já si myslím, že klidně 5 až 8 let, tak... Od nějakého 2013 je v Reále? Či v 11. 12, to je může už může. dílno, já si myslím, že třeba faktiku, jako, že klidněji. Já, já si myslím, dílno. že je tam už dřív, že tam šel. Já si myslím, že je to 11, 10, 11, něco takového dokonce. Ale to je jedno, to, to, teď, to teďka je jako jedno. není podstatný. Ale dejme tomu, že posledních 5 až 8 let je Benzema podle mě snad, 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 no, snad po každý v té to, v top 15. Dost, dost často byl v top 10, ale snad po každý byl v top 30. A několikrát jsem Karima kritizoval, několikrát tam byl absolutně nezaslouženě, několikrát to byl úplný úlet, že on byl třeba v top desítce, ale něco jako Ronaldo teďka, jo, že absolutně se to nezasloužil, jediný důvod byl, že prostě byl v týmu s Ronaldem a on ty góly tam prostě sypal v reálu tehdy. A, ale letos, paradoxně zažil pravděpodobně nejlepší sezónu své kariéry a je 26. Jako jenom pro info, jo, Benzema vstřelil 33 gólů a měl 11 asistencí. Jenom dva hráči za tenhle kalendářní rok jich dali víc, to byl Messi a Lewandowski. Jo, Messi, je, Messi no. je, prostě král a o Levandovském víme. To je prostě takový to, že, Lewandowski, že tolik gólů dává jenom vítězové zlatý míče Levandovsky. No, asi, asi tak. A, Ale reálně on měl víc gólů než Mbappé, Sterling, Mane, Ronaldo. Uh, a všetci ostatní. Be a všetci ostatní. Ne, dokonce on měl si... i víc. Mahrez. <laughs> Beghorst. <laughs> on, má, on má, on má viac jako než Jedn... no, víc gólů ako. Mahrez. Pozor na to. No, ale, ale ne, ne jako úplně, úplně jako, jako fanšit, ale jakože re, re, reálně <laughs> vážně on byl prostě třetí nejlepší střelec za rok 2019. Prostě... Zase na druhou stranu třeba povedat, že nevyhrál prakticky nič. No a, Nie, ale právě, ale víš nič. co, ale o to víc já to cením, protože on byl v Realu, který byl v úplných sračkách a on ty góly přesně dával, on ty góly stejně dával. Dá, dával, ale víme, že v té zlaté lopte rozhodují aj trofeje, ale prostě nemůže být 26. No to, je právě. To je, to je, to je to Průsele, právě jako u... hovado. Griezmann je 18. No a Griezmann, co vyhrál Griezmann? A co vyhrál? No. A čo vyhrál Griezmann? Celé kariéry nevyhrál. Mistrovství světa, no. jedné. Právě, takže... Takže takhle, tak, tam těch věcí jako je víc, ale, ale prostě Benzema, toho jsem chtěl fakt zmínit, ale to poprvé ho pochválit, protože ho každý, každý zlatý míč Benzemu kritizuju, fakt po každý. A není to kvůli tomu, že ho nemám rád, je to kvůli tomu, že si tu kritiku zasloužil a protože si teďka zaslouží pochvalu, tak pro toho teďka chválím. Decid, tohle fotbal je tradičně, ty vole. <laughs> Takže... No, no, tak. prostě, pro mě měnit názory, právě že to, že člověk dokáže změnit názor, je něco kvázi, co ho robí takým nechcem možná možno vyspelým alebo to. Pretože vyslovene si stať stále za jedným, pritom keď sa veci menia, Aži. je pro mě blbost. To, že dokážeš povedať napríklad, teraz trochu odbočím, ale robil som video prostě o Chelsea, stále sme na začiatku sezóny tvrdili, že prostě Chelsea to bude mať veľmi náročné, že možno nebudú ani v prvej šeske, blá, bla uh -huh. a tak ďalej. Ale teraz podíme sa na to, Chelsea je štvrtá, ok, teda dva zápasy prehrali, ale prostě uzná, že ok, milili sme sa, Chelsea hraje fakt dobre a práca, ktorú odvedl Lampard, je vynikajúca. Jo, a a jenom a zmenit ten trochu prostě pohled je podle mě to, co čo, to, čo robí jako futbal My pojme nějakou predikciu, povedali jsme ju, typovali jsme Chelsea fakt dole. Ně, ale prostě uznáš. Hele, jenom Chelsea, jedna, věc, prácu, jedna věc. jedna uh, věc. Souhlasím, napr naprosto souhlasím s tím, co říkáš, ale doporučil bych, nevím, jaký to bylo rozebráno, ne, možná to ani nebylo rozebráno, ale myslím, že jo, že to bylo v nějakém rozebránu, kdy Chelsea po nějakých nebo čtyřech až šesti kolech, něco takového, byli hrozně dole. Byli na tom snad jak United, ale já jsem je už asi tři kola v řadě chválil. Chelsea. Hráli fakt skvělý fotbal a já, já jsem, já jsem třeba zrovna u té Chelsea. Na, před sezónou souhlasím s tím, co říkáš. Tam jsem říkal, že je moc to. Tomu... jsme Prostě typovali, že prostě. Že to bude mega tak, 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 že to bude mega náročné. A pokud... Ale to bylo jakože taky objektivné, lebo prostě když si vezmeš ty faktory, Lampard, zákaz prestupov, mm -hmm. od, odchod Azarda, mm -hmm. prostě máš tam Abrahama, u kterého jsme nevěděli, či může Jasne. mít takhle jibuki dávat, tolko golů, kolik hmm. dával. Pulišič chytí se, nechytí se, však nehrál ani v Dortmundu. Jo. So, souhlas, to souhlas, si... souhlas no. takže, ale to, to jenom jsem trochu odbočil, to... Jasné, jasné, obrázním, že menit názory je podle mě právě to, o čem to je, prostě uznat, změnit názor a tak Pokud ďalej, si to ten aj. hráč zaslouží a změní ty výkony, tak 100% s tím já si myslím, že Počič, ani ano. jeden z nás nemá problém. A... No. A prostě asi pri by jsme to vystihli nejlepší. Prostě Ronaldo je náš miláčik. Chválíme ho prostě odkedy to robíme. Ale prostě teraz dostal kritiku. Možná ne on. Ty, co hlasovali, dostali kritiku, ale kvázi je Ronaldo, za to, že je tretí. Jo, jo. A, a, o tom a opačný příklad je Benzema. Toho jsem minimál, minimálně já vždycky extrémně kritizoval. A ale tentokrát prostě je to naopak a zaslouží si ten respekt, takže ten respekt dostane. Takže asi tak. Já si myslím, že ty ani jsem nečekal, že pojedeme 40 minut, jako. No, no, no. A já ja bych chtěl povedat, že jako tak pozerám, že je dost prekvapeně, kvázi milé překvapení, že v prvej dvaciatke nevidím hráčů jako Sergio Ramos, Aha. Marcelo. Oh, yeah, yeah, yeah. Tiago Silva, Ale víš co? Který, víš co, hele? Který, ještě, který, ještě, který ještě v septembri, když byla ta Best, či jako se to volá? Tak oni byli v nejlepší jeden. No a přesně to jsem chtěl říct kámo, vidíš jak, jak je to každý hlasování úplně postavený na hlavu. Jak tam mohli tyhle tři, který absolutně už na to nemají, ať je to Marcelo, uh, Ramos nebo Tiago Silva. Tak co? Tiago Silva, byl to Tiago tam? Uh, nebo který si myslel Tiago? Tiago. Ale některý tam byl. Byl tam Tiago Silva, ten nejlepší stoper? The best? Byl to on? Ty vole, já teďka nevím. Hej, možná, že tam nebyl. To je jedno. Protože on, ta, on to je No jedno. ale dobře, dejme tomu klidně Marcelo Ramos a ať už tam byl Tiago nebo nebyl, tak to je jedno. Uh, klidně, klidně jenom jedva. Jak oni dva, co oni dělali jakoby v té nejlepší jedenáctce, když teďka nejsou v tom finálním pořadí. Oni neměli být ani jednom. Jo, ale, ale víš, no. ale zase tady není vůbec žádná konzistence. Že ty tři měsíce prostě nemohli rozhodit z toho, že Rasi je nejlepší levý na světě. No. Jeden z nejlepších hráčů prostě v top 11 na světě. No. A teraz si ani první 20. -ky. No ani v 30 je první. No, to už nevím. No, není, ty, ty, ne... tu máš jíba první 19. -tě. Jo, ale já jsem projížděl všechny, není tam ani jeden. Nebo já jsem no, to no prostě... ještě projedu, ale. Ty tři měsíce prostě nemohli tolik rozhodnout, že raz je Marcelo najlepší ľavý back na svete a teraz není ani v prvej No jasný, no. To je čo je to... akože kvá, kvázi. Jasný, no. Je to úlet. Ja to tam, ja to tam to asi postav. teďka... Ale akože pre mňa je to takým, akože... Akože milým, akože... Kvázi možno aj prekvapením, že tam mm -hmm. nie sú. Pretože väčšina ľudí napíše Marcela už len z principu na nejaké miesto. No miestí. jasne. Jo, jo, jo. Jo, oh, Marcelo, ten je fajn, vieš. Jo, jo, jo. To no. <laughs> so takže tak, já si myslím, že asi fajn. Je to o dost delší, než jsem čekal, já jsem počítal, že to bude tak 15-20 minut. No, ale tak... Ale mys... myslím, že, myslím si, že tam bylo dost věda věci, jo, které vzpomenout. To to určitě. Bylo to dost živý. Hele, a jenom po vás bych rád věděl dvě věci, vy co jste to dokoukali až sem. Chceli jsme tu ještě první desiatku dať. Dáme ji, dáme ji, jenom já, dokud to mám v hlavě. Um, dejte mi prosím, nebo dejte nám prosím vás vědět do komentářů, co říkáte na tenhle koncept, protože to, že je rozebráno v neděli, na tom se nic měnit nebude, to zůstane, ale dejte nám prosím vás vědět, protože mě osobně třeba tenhle koncept videí baví několika, ale několikanásobně násobně víc, než když to dělám sám. Uh, nevím, jak tebe, Velko. No, mě to baví. A... Vlastně asi deň, ale asi zase každý den, ne? No, jasně, jasně, velikých, ne, ne. Takýchto velkých udalostiach, možná vyhradzování manažerů, a nějakých takýchto prestupoch možno velkých určitě. Ano, to je to je fajn. Já bych to zhrnul na ty velké, ale aktuální věci. Že prostě no, to, co se stane. Takže si myslím, že by bylo cool na tyhle věci. reagovat. reagovat a dělat to tím stylem, že pokud na to dáme video, protože že robit video, tak to prostě ne, nemá šanci to stihnout dostřihat a urobiť všechno. Právě. To to, to to Teraz jsme vlastně pustili pustili jsme prostě nahrávání Vegas a, hmm. a máme tu nějaký Word, který má jednu stranu a prostě kecáme už 40 No právě, no. A to je první věc, kterou, na kterou jsem se chtěl zeptat, hlavně z vaší strany. Jestli vás baví tenhle koncept videí, anebo radši si počkáte 3-4 dny na to video, kde už jsou i šablony, nebo tady možná nějaký šablony budou taky, nevím, jak se domnívám, ještě s Davem, ale, ale asi ne jako nic velkého, možná tak maximálně pořadí a tak. Ale jestli vás tenhle koncept videí baví víc, a nemusí to mít stále podotkněm 40 2 minuty, někdy možná i 15 možno i o to, že jsme tu dvaja, jdeme kvázi, kvázi nepripraveně a prostě nějak si můžeme oponovat, alebo nějak se doplňovat a tak dále, mm. asi o to jde. Rozsah je prostě, Teraz jsme chceli točit 15 minut, točíme 42. No. No. A, to, a to, je, to je první otázka. A druhá otázka je, v neděli jsme, to, jsme dávali podcast, nebo rozkecáno s hostem, a druhá varianta je, že i tyhle třeba aktuální videa bychom mohli dělat s hostem a dělat to třeba i tím stonem, že když to bude téma s Chelsea, vzít tam fanouška Chelsea, když to bude téma z Barcelony, vzít tam fanouška Barcelony, ale většinou to bude asi z fáze jako influencerů, dejme tomu, nebo jo, víš, ty FIFA youtuberi a takhle. A u, u toho bych to asi utnul, abych nesliboval něco, co nechci slíbit. <laughs> No, Takže dejte, nám to vidět, dejte nám to video do komentářů, jestli by, zase, zase první varianta je, že tam budeme jenom sami, já s Velkem, anebo druhá varianta je, že bychom si tam takhle, ne vždycky, ale zase čas od času přizvali hosta, a se kterým si nějakým... Ono v tom, v tom podcastu to bylo také pol na pol, že až bylo těžké rozhodnout kam. jak jsem si tak pozeral ty komentáře, jedny písali, že, že ano, druhý, že ne, a potom ještě byla třetí. A nějakých lidí, kteří písali, že ano, ale bez něho, vieš, že že bysme nevolali jeho. No jasně, jasně. Saka, jasně. No, a vyber si teda, hej, Jo, jo. Ale ono ono nikdy nikdy se ne, nedojdeš k tomu tak všetkým tak všetkým, tak. Prostě. Ale chtělo bych, čím víc lidí napíše ten názor, tím to pro nás bude lepší a my si ty komentáře projedeme, když na to nereagujeme, tak si to projíždíme nebo určitě no určitě oba to oba, oba to projíždíme. Určitě, určitě. A pod každým videem stále. Tak, takže takže by bylo fajn, kdybyste tam hodili nějakou takovouhle reakci, a mě reálně zajímá, jestli ano, tenhle koncept videí, a zároveň jestli ve dvou, anebo s nějakým hostem. Takže asi. A host by nebyl samozřejmě vždy. A host by nebyl určitě vždy, a dost pravidelně by se měnili. Že nebyl by to určitě nějaký host jako hodně často, pokud by samozřejmě nějak nechtěli jako lidi ví, že by s někým jsme udělali třeba nějaký podcast, lidem by se to líbilo a psali by si o ní často, tak jako to asi není problém, ale spíš by se ty hosti střídali podle aktuálního téma. Například ty poznáš uh, zakladatela Hala Madrid, ne, myslím si, že Jste v kont ne, ste v kontakte, ale akože kvázi ste si už něco dohovárali, nie, nějaké tyto. Je to už delší dobu, ale kontakt bych asi někde našel. Ale akože kontakt budeš ještě mít, čiže napríklad bolo by niečo něco mohli by sme niekoho někoho takého pozvat. Já jsem pro, já jsem pro. Klidně. Například já zase poznám mm, s fan klubu Bayernu, hmm. aby by bylo něco o Bayerně, hmm. můžeme jeho. Bylo by možno vidieť náš názor od někoho, kto sleduje ten klub pravidelně. Hmm. To, tohle Protože... se mi hodně líbí, to je super nápad. Na tím jsem Takže my například, my, my, já ja si například každý týden vyberem od 4 do 6 zápasů a ty sleduju. Mm. Ale stále jeden z těch zápasů prostě Manchester United. Mm -hmm. Z těch 6. Čiže já ja pravidelně sleduji Manchester United pravidelně každý týden. A takisto to má i mm. ten zakladatel toho fanklubu Bayernu. Mm. On si možná těž vybere 3-4 zápasy, ale ten Bayern tam má stále, žije tím Bayernom, čiže on jeho pohled bude pro nás možná taky dost ovlivňující, lebo On fakt vidí ten Bayern každý, de, každý mm -hmm. týždeň, každý ja týden. Já ho vidím možno raz za tři týdny. No a já ja, ja, ja úplně minimálně, třeba zrovna konkrétně Bayern. to je také věc že kvázi my se ho můžeme něco opýtat a tak jako to vníma tu situaci, nemusí to být len o nějakých faktech, může to být kvázi něco, že ako on vnímá Bayern toho hráča, toho hráče mm. a nějakým takýmto štýlom. Vždy je to To by raz... byl zajímavý koncept. Já bych klidně nemusel by to být v rozkecánu, nemusel by to být v podcastu, který je dost pestrý. Ale klidně bych uh, s tím Zamerali na jeden klub. Tak, tak to klidně myslel. bych s Bayernem nebo udělali jedno jeden, jedno o Bayernu, uh, nebo ne, sáno. Ale klidně příští týden to můžeme udělat. Jedno video, uh, který, Přesný, bo, který mal by bude být... Malý video alebo v Bayerně. A už tam dáme možná víc o máme ho vícé nasledovaného. Hmm. Borec si zaspově, víc o tom Bayerně, hmm. o tom, ako oni vyberají manažérov, koho by si tam on prijal. A je to jeho názor, prostě my mu ho nemůžeme zdisovat, hmm. je to jeho hmm. názor, on by tam prostě chcel flika, nechcel by početý. Ale když nebudu souhlasit, byla... tak můžu zdisovat. <laughs> no, jako že samozřejmě jasný, můžeš, jasný, ale jasný. je to jeho názor prostě. Yes. Hej? Hele, určitě, já bych do toho šel příští týden, klidně můžeme zkusit ten Bayern jako první. A oni se nám pas, pak, další fankluby se nám ozvou sami. <laughs> A myslím si, že bychom jsme oslovili, že by to nemalo být problém. Ne? No, jako jasně, že ne, ale že, že kdo bude chtít, tak podle se nám z těch fanklubů ozve sám. A v tom Bayernu ty lidi, nebo ty, ty znáš, tak já bych to klidně udělal, ten Bayern klidně příští týden místo jednoho tvýho videa, bych udělal, že jeden takovýhle video, jako je, jako je tahle zlaté, Zlatý míč, tak bych ho udělal akorát o Bayernu, někdy v týdnu. No, můžeme také to věci poskúšat. Hmm. Zku, hele, zkusíme, dáme to příští týden, zkusíme a uvidíme, jaký to bude mít reakce. A dáme tu top desítku, ať už to neprotahujeme, ne? No, klidně, už jdeme tak asi 50 No, minut. už, jedeme už jako právě hodně dlouho, no. 47, no. A... Ty jo, já si to musím asi nějak poskládat první. Protože já to tady vůbec, no. vůbec nemám. Takže dejte nám sekundu. Sekundu, to <laughs> Jo, někde toho ani písem, já jsem si to dal jako chráněná, a teraz to nemůžem písať, že otváram si... Jo, já to, to asi to dám první, já to budu mít dřív, ale bude to dost jako narychlo. Tak snad tam neřeknu něco, co nechci. Ty jo, mám jich 9 a nevím, mám dát teďka 10. Já mám 7. Já už mám 9, no. Ale já si přečtu tu devítku 9 a přidám 10. Takže první mesi, druhý fand. dike třetí Leva, čtvrtý Alison, pátý Mané, šestý Sterling, sedmý Arnold, uh, osmý Mbappé, devátý Robertson a desátý místo, teďka tam chci někoho přidat. Přemýšlím, koho bych tam dal. Uh, možná i toho Benzemu. Asi jo, Ok, za mě desátý Benzema. Takže moje desítka. Messi, Van Dijk, Leva, Mane, Alison, Sterling, Arnold, Mbappé, Robertson, Benzema. Tohle je moje top desítka. Velko ještě přečte svojí a vy do komentářů zase napište vaši top desítku případně, proč třeba nesouhlasíte, ať už s tím, co jsem dal já, nebo co ještě dá Velko. Máš to ready? Mám ju ready, trošku podobná, to... ale trochu jiná, ale podobná. Messi, Van Dijk, Leva, Mane, Alisson, to je ta prvá peťka. Sterling, Arnold, Robertson, Bape a 10. je Salah, mě je Benzema. OK, cool. Je to dost podobný, no, takže vlastně jediný Salah a Benzema je rozdíl. A pře A možno a uměstný, mě, no, myslím, Toho... Sterlinga, Arnolda, nebo někoho tam. Yes, yes, yes. Hele, tohle, tohle, hodí David do grafiky. Tak jenom pro jistotu a i pro Dejva to naposledy přečtem. Uh, tu naší top desítku a vy ji uvidíte potom na grafice. Takže za mě Messi, Van Dijk, Lewandowski, Mané, Alison, Sterling, Arnold, Mbappé, Robertson, Benzema. Pojď ty. Messi, Van Dijk, Leva, Mané, Alisson, Sterling, Arnold, Robertson, Mbappé, Salah. Čili vlastně mám vymeněného Robertsona s Mbappém a já, ty máš město Salaha, Benzemu. Je, to jsou cool, jediné cool, zmeny, cool. které tam máme. Aha. A možno keby si nad tím porozmýšlel, tak dám aj toho Mbappého pred Robertsona, já jsem to prostě písal. No jasný. Některá teraz pocit Jo, já taky já, taky hrozně hrozně jako náročný. Ja jsem se hlavně na tu prvú peťku zameral jakože to je mňa také najviac prostě. Aha, aha, cool, cool, cool. Čiže asi tak asi všetko yes. Ideme yes, yes. skoro 50. Jedem hrozně dlouho, vůbec jsem nečekal, že pojedem také dlouho, ale je to cool. A skuste nám povedať, že podkaz nedělu byl krátky. <laughs> Však Krátký. <laughs> No, jakože bude, jako věř, že? Já, já, uh, já, já. Jo, proč jste šli bo hodinu 10 tuto neděli, No, lebo jsme šli v útorok skoro hodinu a mali jsme jistě 15 minut. Stavěr. No, bude to zajímavý, <laughs> protože v neděli pak právě nebudeme moc už řešit zlatý míč, anebo budeme reagovat na komentáře na nějaké, co možná lidi budou psát. Jo, no, to by bylo. A, ok, už to ukončíme, fakt jdeme extrémně dlouho. Jo. Mejte se přesně tak, jak chcete a vidíme se zase další dny. Čus. Nazdar?